chřipce se můžete očkovat i v prosinci. Seniory ochrání před nebezpečným onemocněním. V Budějovicích finišují úpravy Dobrovodského potoka, nákupní zónu a garáže ochrání před záplavami. 38 odrůd ořechů a přes 140 druhů jablek můžete do pátku vidět na vánoční výstavě v Křemži. Pohodový den, vítám vás u zpráv Jihočeské televize. Každý rok onemocní chřipkou na jihu Čech tisíce lidí. Za minulou zimu zemřelo v našem kraji na komplikace spojené s chřipkou 10 pacientů. Většina lékařů proto radí, aby se lidé nechali očkovat. Nejlépe v podzimních měsících nebo i v prosinci. Vysoká teplota, zimnice, bolesti svalů a kloubů. Takové jsou příznaky onemocnění chřipkou. Na rozdíl od nachlazení ale vyřadí člověka rychle z normálního života. Ten člověk vejde zdráv do supermarketu a než se dostane k pokladnám, tak je opravdu pomalu na odvezení sanitou. Virovému onemocnění můžete předejít očkováním proti chřipce. Nejlépe v říjnu a listopadu, ale také teď v prosinci. Je to proto, aby organismus si vytvořil dostatek ochranných látek pro nadcházející chřipkovou sezónu, která obvykle začíná během Vánoc nebo na přelomu roku. Chřipkový virus se u nás zatím neobjevil. Na očkování je proto stále vhodná doba. Organismus si podle odborníků vytvoří ochranné látky během 2 týdnů. K nám přišlo na očkování zhruba 100 lidí. Do zdravotního ústavu dorazili většinou lidé středního věku. Chřipka je ale nebezpečná hlavně pro seniory. Nejohroženější věkovou skupinou jsou osoby nad 65 let věku, to znamená starší občané, a ti většinou mívají ještě nějaké chronické onemocnění. Například srdce, ledvin nebo plic. Na komplikace spojené s chřipkou zemřelo minulou zimu u nás v kraji 10 lidí. Hlavně seniori by neměli nebezpečí podceňovat a přijít včas na očkování. Pravidelně chodí zejména ti starší, plus občas někdo, kdo má zájem zaplatit si a nechat se na očko. Lidem nad 65 let a chronicky nemocným hradí očkování pojišťovny, přesto jich chodí málo. Letos jsme napíchali asi 180 vakcín. Řekla bych, že ta proočkovanost je stále nízká. Většina lidí na očkování proti chřipce v uvozovkách kašle. Potvrdil to náš malý průzkum. Jste očkovaná proti chřipce? Ne. Proč ne? Protože to nechci. Mě je 70 let a nikdy jsem si úplně měl. Myslím si, že každá látka, která se dostává do člověka jaksi navíc, tak to nemusí být zrovna to nejlepší. Zeptali jsme se celkem 20 lidí. Na očkování proti chřipce nebyl letos ani jeden. Podle většiny lékařů je to chyba. Očkování se musí opakovat každý rok. Oni si myslí, že to nepotřebují. Je to z toho důvodu, že vlastně ta očkovací látka je každý rok nová. Cena vakcíny se včetně aplikace pohybuje od 240 do 290 korun. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Písek chce sklidnit centrum města a snížit počet parkovacích míst na Velkém náměstí. Ze současných 116 klesne jejich počet zhruba o třetinu. Architekti v soutěži představili možnosti revitalizace historického centra Písku. Stromy a lavičky by měly vytlačit část aut z náměstí. Porota vybrala 3 nejlepší návrhy. Rada města bude výsledky soutěže schvalovat 10. prosince. 4,5 tisíce lidí zaplatilo daně na zrušené účty Jihočeského finančního úřadu. Do 2. prosince na ně přišlo přes 61 milionů korun. Lidem se zřejmě peníze vrátí, ale hrozí, že daně nebudou mít včas zaplaceny a za to jim hrozí pokuty. Staré bankovní účty se definitivně zrušily koncem roku 2014. Správná čísla účtů jsou na webových stránkách finanční správy. V Českých Budějovicích finišují úpravy Dobrovodského potoka, který se v minulosti několikrát vylil z břehů. Protipovodňová opatření by měla chránit nákupní zónu až před stoletou vodou. Úpravy se ale týkají jen dolního úseku toku. Dobrovodský potok se při prudkých deštích v Budějovicích mění v řeku, která se vylévá z břehů. Voda už několikrát zaplavila garáže a parkoviště v nákupní zóně. Můj kamarád tady má poblíž garáž. A takže vím, že tam něco takového měli. Nebylo to zaplavené jako úplně, ale byla tady voda. Zabrání tomu rozšíření potoka na 12 až 17 metrů a další úpravy, které dokončují stavbaři. V současné době probíhá dláždění koryta plus úprava koryta zatravňovacími tvárnicemi. Pracuje se na dolním toku Dobrovodského potoka u Suchomelské ulice. Protipovodňové úpravy se týkají úseku, který je dlouhý 1,5 kilometru. Já si myslím, že to je dobrá věc. Po dokončení úprav by měl potok pojmout při deštích mnohem víc vody. Po vybudování ochranných zídech, ochranných zdí, bude původní průtok navýšen na průtok stoleté vody.
Parkoviště, objekty v nákupní zóně a garáže pod ní už voda z potoka nezaplaví. Povodí Vltavy získalo na projekt dotaci z operačního programu životního prostředí. Celkové náklady stavby jsou zhruba 34 milionů. Práce na úpravách Dobrovodského potoka v Českých Budějovicích vrcholí. Hotovo má být do poloviny prosince. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Táborská radnice udělala čáru pod letošním součtem investičních akcí v Táboře. Do nových staveb a rekonstrukcí v roce 2015 dala 128 milionů korun. Nejvíce spolkla protipovodňová opatření na Lužnici. Další velkou investicí byla na dvakrát provedená rekonstrukce Křižíkova náměstí za 38 milionů. Stejnou částku si vyžádala také kompletní rekonstrukce Sokolské plovárny. Vodní mlýn v Hoslovicích zvítězil v soutěži Destinace 2015. Celostátní anketu pořádala už potřetí agentura Czech Tourism. V prostoru unikátní technické památky poblíž Strakonic probíhají po celou sezónu prezentace starých českých řemesel. Hoslovický vodní mlýn zvítězil právě v kategorii Po Česku za tradicemi. Netradiční vánoční výstavu můžete až do pátku vidět v Křemži na Českokrumlovsku. Nazdobené vánoční stromky a betlémy doplňuje hlavně ovoce a ořechy. Těch je tady 38 odrůd z celého světa. Vánoční ozdoby z první republiky i druhé světové války, betlémy z papíru, perníku nebo kukuřičného šustí. I tyto skvosty můžete vidět na vánoční výstavě v Křemži. Ojedinělá je ale hlavně tím, že jí doplňuje 48 odrůd ořechů a přes 140 druhů jablek. Výstava se jmenuje Vánoce, ovoce a ořechy. Jsme na to zaměření. Lidé se nejčastěji zastavují právě u ořechů. Některé odrůdy vidí poprvé, jako například ořech červený nebo tento černý, který pochází ze Spojených států amerických. V 17. století byl přivezen do Evropy a pěstoval se hlavně v zámeckých zahradách. Ty ořechy jsou zajímavý. No a co všecko tady? Krásná výzdoba. V tom sále na mě zapůsobila vůně jednak toho perníku, jednak toho ovoce. Návštěvníci vánoční výstavy se ale vrátí i do historie. Jak vypadal takový vánoční strom za první republiky, ukazují přes 90 let staré ozdoby. Výstava v Křemži končí v pátek 4. prosince. Lucie Kandlová, Jihočeská televize. Tak to byly dnešní zprávy. A na co se ještě můžete ve vysílání Jihočeské televize těšit? V pořadu Profese 21. století vám představíme další zajímavý obor a nebude chybět ani pozvánka za kulturou.